Ahoj, já jsem Dominik a je mou milou povinností vylosovat jednoho z vás, kteří během měsíce listopad napsali aspoň recenzi na náš e-shop. Máte možnost vyhrát poukaz v hodnotě 3000 Kč pro slovenské zákazníky, potom 115 euro. A výhercem se stává Lubomír Zalubil. My vám moc gratulujeme a budeme vás kontaktovat.